Akordy F-dur, tři hlasy. Takže nejdřív budeme hrát tenuto, potom staccato a potom legato. Tak, důležité vědět, že tady je ten prostaklad stejný jako v C-dur. Takže klasický prostaklad, nic tady neřešíme. Jsou taky stejně bílé noty, jenom bílé klávesy, stejně jako tady. Taky jenom bílé noty, takže jenom vědět, že je to od F-ka. Tak, takže tady bude prostě palec a maliček, hraje vždycky, jo, ale střídá se jenom ten třetí a druhý prst. Takže zkusíme to, že nejdřív třetí, potom druhý, tady třetí, kvarcek quinta akordu třetí. Zase zpátky. Třetí na F, druhý na C. Tak, pak hned si zahrajeme staccato. Přesuneme, připravíme. Dotek. Staccato, dotek. Zpátky. Přeskočit. Přeskočit. A teď legato. Tři, vážíme to. Pravá ruka a teď levá ruka. Tam taky palec a maliček hraje furt a střídá se jenom třetí a druhý prsty. Takže quinta chord třetí prst, sexta chord třetí, a sexta chord druhý, třetí. Zpátky. Hrajeme s oporou na hlas. Zvedáme se takhle na koničky prstů dále, staccato, s přípravou. A s uvolněním ruky nahoře. Hop. Zpátky. Mírně zaobřený prst. Teď jdeme legato. Cítíme ruku. Váhu ruky. A zpátky. Ramena přetržitě bez mezi. Váze vážné tóny. Tak, co je důležité vědět? A že když hrajeme to tenuto, tak se opíráme koničkem prstů, celou rukou samozřejmě, ale hlavně tím zaobleným prstem, jo. Takhle se opíráme o klaviaturu, jakoby tělem, jo, pomáháme tělem. A ta ruka se potom opírá, pak se takhle zvedá na koniček prstů a dotlačuje ten akord, dohrává. Když hrajeme to staccato, tak hrajeme to takhle lehce. Hop, zahrajeme prstičkem a pružným zápěstím. Jo, prstiček jako guma, skákací guma, tak čuk. Přesuneme, uvolníme nahoře zápěstí, připravíme na další akord, zkontrolujeme prsty. Hop, dál, znovu. Takže pořád tady řešíme správné noty a správné prstaklad. Co se týká legato, tak koukám, jak vážu ty tóny. Jo, takže zahraju další tón, až potom zvednu ten předchozí. Jo, to hodně důležité tady to svázat. Takže takhle prostě, abychom věděli, co je tenuto, co je staccato, co je legato. Tady procvičujeme nejenom prostaklad, nejenom nějaké noty, akordy, ale i ty uhozy.